Nikola Švajnerová podlehla v maratonském zápase Anetě Laboutkové. Jak byste zhodnotila to utkání? No tak byl to velice náročný zápas. V prvním setu jsme se hodně tahali. Pak to bylo přerušený za stavu 4-4. Pak jsme šli na kurt. Dohrávku setu jsem zvládla. Ve druhém setu jsem dělala strašně nevynucený chyb. Soupeřka se zvedla a třetí set vlastně soupeřka hrála výborně, takže asi takhle bych to zhodnotila. V čem vás dnes soupeřka nejvíce trápila? Tak nejvíce bych asi řekla forehandem po lajně, měla výborný a pak hodně hrála ven z kurtu a někdy zahrála i výborný. Ten zápas byl dvakrát přerušen kvůli dešti, tak asi to nebylo úplně nejpříjemnější. No, bylo to psychicky hodně náročný, protože poprvé to bylo přerušený za stavu 4-4 a potom po druhý za stavu 2-3 ve třetím, no, takže to bylo takový náročný hodně. Prozradíte, kam se teď chystáte na další turné? Teďka vlastně ještě jsem dostala Lucky Loosera, takže ještě zítra budu hrát tady s Petrou Krejzovou. A další turnaj mám zase desítku tady v Praze příští týden.